po kurcu uklouznu. No. Čo, ale fakt? Kurna, to je adrenalín. Po ránu. Počkej, však ja ťa chcú vidieť tady. Ja sa nechcú vidieť. No tak poď. Je, no. Vidíš, prcko, tady jsme ještě nebyli. Kurňa, tady si můžeme jít zaplavat. Potápět se. Sakra. Ty prto, ty prdolo. Ček, jo, jenom tady. Tady ty vypadáš normálně jak... Tady to vypadá jak nějakým... nevím, nějakým Uzbekistánu, nebo Iránu, nebo já nevím kde. V horách. No pojď. Ty brďo, ty hoven.